Jaký fighty? Je tady asi někdo. Nebo je možná tam dole. Tam někdo skáče. Tam ani nedoletí pomalu. Kde je? Mám ode mě dostal haircut. Nebo asi dostal ode mě haircut, ale málem jsem mu dal hlavu. Já už nemám matro zase. Už ho vidím asi. Tak Boris snipí. Nic. Jak to, že to nebyl hit? Ale za Fuzana, kámo. Ne, jak to? To byl hit. Ha! Jak to může tak... Ten má tak dobrý reflexy. Oh! Boris dostal. Aspoň něco dostal. Pořád tam je? Jo. Já už nemám matronu. Já jsem asi jde na zónu. To byl dobrý snipe. Ale dostali jsme rank up a i tak, no. U konce tohohle videa doufám, že se vám to líbilo, jestli jo, dejte tam like, odběr se zvonečkem, komentář, sdílení, všechno je zadarmo, mě to akorát udělá radost a bude mě to motivovat dál natáčet a uvidíme se příště. Nazdar!